reklama na MC Star, Smackdaneyho a DJ Simera. Smackdaneyho a DJ Simera. Tak Smackdaneyho, to nám... Nemůžeš taky tancovat, tak. Mekové nejsou diskanti, ty prostě neskáčou. To je strašný. Ten McDaney, budu chodit to. Já vám něco řeknu, on je takový strašný magor. On má si říkat, jo. Ne, to je ona. Ona, to je ona. Ne. To je nekdo víc a tohle je nás pořád. Ty jsi bez hlenej dálku, chápeš?